Ty vole! Co je? Gola mi tam padla, vole. Kam, do motoru? Ne, dolů na zem. Se na to vyseru, ty vole! Padu. Jemu to dělám! Jak ti to jde? Na piču, vole, mrtky. Už ho máme. A teď bych ho vzal a takhle bych ho hodil. Jo? Jo. Už to neuděláš, mrtku. Piči, udělal bych to. Už to máš hotový? Ne. Tak dělej. Já musím to tady odepnout trošku. Matěj Okára, muzeranty. Ten napružený, ty vole, to musel trošku... Ten nemáš utahlý vůbec. No teď nemám, když jsem to povolil zase. Proč to povoluješ? Ty máš teda nový klíč. Já se mi nelíbilo, jak je na play tady ten. Jak to? No ty píč, já jsem na těm povyseru. Máme záda už, ty vole. Takhle. Chyba naplej ten kablíček. Ježišku. To nebudu dělat. A to nebudu dělat. Hezky, hezky, hezky to máš. Tady se půjde na ten rád, jak je tam venku, vole. Když si ho tam dáš. Mrtko. Tak chci zajet aspoň, aby se to dalo, že tady prší, vole.